Můj bez másla, Jan Suchý. Když jsem byla malá, měla jsem krásného hadrovýho psa. Ačkoliv byl hadrovej, plechy měl opravdový. Když se s ním trochu třáslo, sypal se z ní prach. Říkali jsme mu máslo a ve tváři měl strach. To divný jméno dostal proto, že jsem šla tenkrát na nákup. Místo másla jsem přinesla toho hadrovýho prvíta. Jedli jsme pak suchý chleba a psovi se neřeklo jinak než máslo. Jak roky utíkají, mění se taky svět. A člověk náhle tají, kolik žije mu let. Život si se mnou hází, jako bych byla míč. Mě najednou schází můj máslo. Už je pryč, ztratil se tam, kde se ztrácí panenky a čokoláda. Sny a bodky šněrovací, dům, který jsem měla ráda. Všechny tyhle sladké věci, ze kterých se dětství tvoří, musí někde být i přeci. Snad nás dělí sedm moří. Pes, který se jmenuje Máslo, a ještě k tomu je hadrovej, nemůže přece od života čekat nic dobrýho. A tak se jednou stalo, že přišel ke mně kluk. A ten mi řekl, halo, kam neseš ten šmuk? Zahoď ho a pojď ke mně, vždyť není ti už šest. Přitáhl se mě hemně a chtěl mě asi svést. Máslo mi pak upadl na zem. Když jsme odcházeli, stydila jsem se ho zvednout. Druhý den už tam nebyl. Nevím, proč právě dneska na to zvíře vzpomněla jsem. V gramofonu chraptí deska a z té hudby jihnu asi. V gramofonu chraptí deska, smutnější víc, co dva muži. Ježišmarja, ty jsi hezká jak růže. Ty jsi jediná moje pepina. Proč by člověk zaplakal, když je k tomu flaška vína? Podobně nevěje šakal, říkají mu melozína. Na nebi se měsíc chvěje, možná strachy, možná mrazem. A já nevím, co se děje, že mi kanou slzy na zem. Kdo z vás viděl mýho másla? Kde je ten pes jeden všiva? Snad jsem štěstí nepropásla za to, že jsem byla chtivá. Od toho okamžiku, kdy tam pes na zemi padl, přestala jsem mít i kliku a začala jsem lhát. Život se mi zlomil jako suchý prut. A za ten první omyl byl osud na mě krut. Od toho okamžiku, kdy padl tlamou na dlažbu ulice, všichni mě jenom klamou. A ten můj nejvíce, ten, pro kterého jsem ztratila svého psa. A nejen psa, ten mi řekl dneska, ať se nezlobím, že prý prochází takovým zvláštním obdobím, že prý se vším praští a že odejde. Že prý se vším praští a že odejde. Povídám, nezlob se na mě a buď veselá, nejsem takový, jak jsi smyslela. Povídám, jdi si třeba ke všem čertům. Povídám, jdi si třeba ke všem čertům. Kdybys tam někdy zahlíd mýho psa, zavolej na něj máslo. A pak ho pěkně zabal a pošli na mou adresu. Žít bez jednoho z vás, to nesnesu. Jo, ten můj pes. Ztratil se tam, kde se ztrácí panenky a čokoláda. Sny a bodky šněrovací, dům, který jsem měla ráda. Všechny tyhle sladké věci, ze kterých se dětství tvoří, musí někde pít přeci. Snad nás dělí sedm moří.